Česká golfová federace zavádí od roku 2020 nový handicapový systém. Co tento systém přinese pro naše hráče, především amatérské, na to jsme se zeptali osob nejpovolenějších. Aleša Libecejta, generálního sekretáře České golfové federace, a Dalibora Procházky, předsedy handicapové komise České golfové federace. Aleši, prosím. Začnu možná malinko ze široka k legislativě. Evropská golfová asociace na své mimořádné valné hromadě 19.6. letos v Amsterdamu schválila přistoupení k celosvětovému handicapovému systému. To byl ten základní krok, že vůbec se tím zabýváme. Neexistuje datum, striktní datum přechodu pro státy EGA, nicméně je možno přistoupit někdy v období od 1.1.2020 do 31.12.2021. Česká golfová federace se bude snažit zvládnout všechno po technické stránce a přistoupit hned v první vlně, to znamená hned před sezónou 2020. V tuto chvíli dokončujeme technické zadání pro server České golfové federace, zároveň finalizujeme veškeré dokumenty, aby byly přeloženy do češtiny, a vlastně touhletou chvílí, tímhletím videem, začíná osvětová kampaň celosvětového handicapového systému. Po technické stránce těch změn bude hodně. Některé z nich hráči pocítí více, některé méně. Handicap se bude počítat úplně novým systémem, jako průměr nejlepších 8 z posledních 20 výsledků, zatímco doteď to byla iterační metoda, kde záleželo pouze na posledním výsledku a předchozím handicapu. Pro hráče to znamená, že nebude úplně jednoduché zjistit jeho nový handicap, ledaže bude znát svých posledních 20 výsledků. Ale v principu to bude fungovat jako doteď. Handicap nám bude počítat server a tam se budeme obracet se svými dotazy. Bude pouze potřeba zpřístupnit tu výsledkovou historii každému hráči, aby si svůj handicap mohl ověřit. Největší šok možná hráči zažijí hned v lednu při tom přechodu, protože nebude žádné přechodné období, ale všechny handicapy se přepočítají právě podle toho nového systému. U někoho ta změna může být malá, u někoho radikální. Záleží na jeho výsledkovém profilu.